Já vás naučím. Česká televize uvádí britský animovaný seriál Matýsek. To všechno zná Matýsek. Velbloud se poved, hotový byl hned. Dva hrby a krk, mám to než by smrk. To nakreslil Matýsek. Já budu moc rád, když si budem hrát. Jsem přece váš kamarád. To je náš známý, to je náš známý kreslíř. Matýsku, nakresli mi helikoptéru. Kde jsi, Jájo? Matýsku, musíme opravdu vylézt až úplně nahoru. No jasně, nahoře je nádherný výhled. Pospiš kupředu. Ahoj, Matýsku a Jájo. O, vy jste tady? Ahoj, zdravíme vás. Dneska chceme s Jájou vylézt na vrchol této hory. A pokochat se krajinou. Jdeme. Už ne, prosím. Matýsku, zvrkla jsem si nohu. Nohu? Při letu? Je to k nemíře, viď? Ale je to tak. Oj, jemenáčku, taková hrůza, bolí, to hrozně to bolí. Počkej, Jájo, mám nápad. Tohle ti určitě uleví. Jájo, teď chci, aby jsi zkusila stoupnout. Hurá! Matýsku, zvrkla jsem si i křídlo. Zvrkla jsi křídlo? Přesně tak. Vidíte to, děti? Je celé zvrknuté. Ne. Je to jen jako, protože už mám toho lezení dost. Jájo, hád se nemá. Jájo, už vím, jak se dostaneme na vrchol hory, a to i přesto, že jsi zvrkla nohu i křídlo. Opravdu? A jak, prosím tě? Poletíme helikoptérou. Ty chceš nakreslit helikoptéru? Ano! Děkuji ti, Matýsku. Zvláštní. Zdá se, že je ti lépe. Nebo se pletu? Tak jo, Matýsku. Trochu jsem lhala. Vlastně hodně. Odpustíš mi to? To víš, že ano. A jak taková helikoptéra vypadá? Uvidíš. Když kreslím helikoptéru, začnu kabinou. Nakreslím vodorovnou čáru, sjedu dolů, nakreslím malý hrbol a pak se vrátím zpátky. Jú, to je kabina. A já nakreslím dveře a čelní sklo. Tak. Výborně, Jájo. A já budu pokračovat. Nakreslím vodorovnou čáru, na konci udělám ocas helikoptéry. Jak bude vypadat? Jako konec šípu. Podívej, dvě šikmé čáry a čárka, která je spojí, a nad tím bude to samé. To skutečně vypadá jako konec šípu. Pak připojím ocas ke kabině. A jak bude ta helikoptéra přistávat? Na dvou lyžích. Dvě malé nožičky, které vybíhají z helikoptéry. K nim připojím dlouhou lyži. Já udělám koneček té druhé lyže, co vykukuje vzadu. Správně. Ale Matýsku, jak bude ta helikoptéra létat? Nemá křídla. Pomocí vrtule. Sleduj. Nakreslím kruh s malými čárkami uvnitř. Na kabině nakreslím obdélník s malým půlkruhem. Odtud povedou vrtule čtyři dlouhé, velmi úzké paprsky. Udělám je. Vidím, že už je Jáje lépe. A je to. A teď ji musíme vybarvit.
můžu helikoptéru řídit sama. Když kreslíte helikoptéru, uděláte nejdřív kabinu. Vodorovnou čáru, sjedete dolů, uděláte hrbolek a pokračujete směrem dozadu. Nakreslíte dveře a přední okno kabiny. Pokračujete tak, že nakreslíte vodorovnou čáru. Na konci své helikoptéře nakreslíte ocas jako konec šípu. Pak připojíte ocas ke kabině. A nezapomeňte na dvě lyže, aby mohla helikoptéra přistávat. Vzadu nakreslíte kruh s několika čárkami uvnitř. A vrtuly nakreslíte jako malý obdélník s půlkruhem. Od něj povedou čtyři velmi dlouhé úzké paprsky. A nakonec ji vybarvíte. Hotovo! Připravena odstartovat? Připravena! Jo, Matýsku, měl jsi pravdu, ten výhled je nádherný. Takže, jestli si chcete nakreslit helikoptéru, puste se do toho. Příště na shledanou! Na shledanou, Matýsku a Jájo!